zdravím vás u mého druhého single playera, teda Skyblock Let's Play. A zase to bude na hru Minecraft, já se kouknu, jestli mám vypnuté zvuky. A nemám, takže to uděláme tak. Tak neděláme tak. A jdeme hned hrát. Nehrál jsem vůbec za kamerou a skončili jsem tak, že jsme si natěžili 10 koblů a potřebujeme 4. To je přesně, takže teď si vyrobíme jeden tady tenhle stone něco a vyrobíme si takhle destičky a obstavíme si strom. Tady to bude 2, 1, 2, 2. A tady to musíme ještě takhle. Takže mi to nevíde. Tak. A tady ještě potřebuju pár kostiček. Takže ještě tak 3 si kapneme. Ani nevím, co bych jsem v dnešním díle chtěl dělat. Rozhodně ještě nebude delší než, teda o moc delší než ten minulý díl. Minulý díl měl myslím něco okolo 3 minut a 58 sekund, nebo kolikati. No. Tak jo. Aby jsme měli mít to, tak si ho pokácíme. Co jsem chtěla udělat, já už vím, co jsem chtěla udělat. Stačí 1 hlína a 1 destička. Tady dám hlínu, tady kostičku, ať nemůžu spadnout do lávy. Tak, tady to dáme, vezmeme si 2 tyčky, kopneme si 3 kobly a jeden. Objevil jsem jeden takový bug, že když hrajete ten Minecraft a teď jakoby těžíte třeba s kamenným krumpáčem, obrátíte obrazovku a zase ji převrátíte, takže vám to těží automaticky. Teď si to zkusím. Tak. A teď to těží automaticky, nic nemusím držet. A takhle můžu akorát čekat a povídat. No. Takže až dotěží tenhle krumpáč, tak by jsem tenhle díl asi ukončil. Ale ještě po té krumpáče se tak kouknu, nebo už se kouknu radši hned teď. Kolik minut spadlo saplingu? Už 3. 4. Jsme zachráněni. Saplingy padly. Tak. No. Nebo já to ukončím teď, protože je noc, natěžím ty kameny v off-screenu a to bude asi na hodně dlouho tahle série a
musím ještě vypnout.